Dobrý den, vítejte ve Vatkovicích, v malé vesnice v okrese Chomutov. Vatkovice se nacházejí na jižním břehu přehrady Nechranice a jsou pro svou polohu a klid vyhledávanou rekreační oblastí. Na prodej je zde stavební pozemek o rozloze 943 metrů čtverečních. Na pozemek jsou přivedeny přípojky pitné vody a elektřiny. Samotný pozemek se nachází v původně zahrádkářské oblasti, která se postupně mění v oblast k bydlení a rekreaci. Ve vzdálenosti 2 kilometrů od Vatkovic se nachází rekreační středisko Vykletice, které je vyhlášené především kempingem a letními radovánkami. Přehrada nabízí bohaté možnosti nejen odpočinku, ale i rybolovu či vodních sportů. Jsou tu i mimořádně příznivé podmínky pro jachting a windsurfing. Zavolejte si o prohlídku a využijte této skvělé příležitosti.